No, zabouchnul jsem dveře. Sedla jsem nechal klíče. No, jsem v pytli. Teď nikdo není doma, já jsem zabouchnul. No, takže nevím. Já jsem tak blbý. Jsem prostě zabouchnul. Teď nevím, co mám dělat, prostě. Zabouchnul jsem tady. Takže jsem v pytli. Prostě jsou tu zabouchnuté dveře. Tam jsou ty klíče, no, zabouchnul jsem. No, prostě zabouchnuté klíče, prostě.